tut, Pepo. Tut. Počkej, taky pust samotnou. Teď vedle. Tak. Nevyhazovat, držet. Tak jo. Jsi hodná, jak se hezky staráš, Pepo. 3, 2, 1, teď. Jsi hodná, Julko, hezky se staráš. Tak já ti pomůžu Pepo vyvízt. Co? Ti pomůžu Pepo vyvízt, chceš? Jo. Tak. A protože se zakryješ. Myslíš, Julko? Ale není zima, Julko. Hele, Julko, vystrčí, já půjdu dolů a natočím Pepu, jak jde dolů. Taký sjet dolů. Pepa jede. Pepa jede. Ach jo. Pepa jede. Naše hlavní číslo. No já vidím. Ahoj. To je šikovná holčička.